Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry City Skylines. Trošku jsem si tady zase takhle jako lehce stavěl. Udělal jsem tuhle tu hrůzu. Přesně takhle na kopečku chtěl. Takovýhle centrum. A upřímně už zase nevím úplně jako co je tady novýho a co není. Takže budete tak nějak asi objevovat se mnou. Možná spíš jako jak budu koukat, tak tohle se mi strašně líbí. Teda ono to je šílená prasárna, ale mně se to strašně líbí jako... Jako v reálném životě, teda jako na tom kole, tohle to je borec, hele, to je borec. Bradley Webb. Má nějaký puberťák tady, jede do školy na kole, do tohohle šíleného kopce. A tady tenhle, důchodce. Možná by to chtělo udělat nějaký autobusy asi pro ně. A mají tam autobusy, dělal jsem autobusy. Jezdí tady nějaký busy, takže to je musí zatím stačit. Kolik máme linek? Jenom dvě linky. No dobrý, to se pak nějak spraví. Zatím tvoří se někde velký megafronty, to víš, že se tvoří. Vždycky je nějaká zastávka, kde se tvoří megafronty. Aspoň u mě. Pokud někdo je nějaký odborník na městskou hromadnou dopravu, tak tam se mu určitě fronty tvořit nebudou. Ale jo, my si tady lehce tak jako rozšiřujeme, já čekám, až dosáhneme zase dalšího milníku a budeme mít zase nějaký penízky, takže teď máme docela slušnou poptávku po tak nějak jako všem možným, takže budeme stavit dál. Já úplně teda nevím, co tady chci jako budovat takhle asi. Možná bychom tady mohli udělat... Takhle něco málo. Tady jsou taky šílený silnice. Jsem to totiž propojil mimochodem tady s tím průmyslem. To je náš dřevařský průmysl na kopci, kde teda to bude šíleně... No nic se tam nevleze, že jo, samozřejmě na ten kopec. Ale já tady dělám ty trojproudý silnice, nebo ty tříproudý silnice a ono tady zase jako tolik... aut nejezdí, ale to je do budoucna, to je investice do budoucna, takže to je v pohodě. Tak. jo, tady jsme udělali takhle přes to. A tady napojení na tu naši hlavní zónu, tady je napojení teda našich popelářů a skládek, tohle to vypra... Hele, to už je vyprázdněný. No, tak to je paráda, tak to můžeme prodat. Hezké, tak, půjdeme vyprázdňovat i další. Jak jsme na tom s elektřinou? Dobrý, s vodou, dobrý. Tak. Tady to můžeme nechat tak nějak jako volně, asi si myslím, udělat cestičku třeba. Jenom takhle jako... Hele, určitě, hele, uděláme si cestičky. A tyhle cestičky, oni dost pomáhají v rámci toho, jak ty lidi různě chodějí, když nejezdějí, že jo, a... Ne... Sem, přesně, tady... O, výborně, nad tím útesem. Tak, to je parádní cesta. A mohli bychom ji ještě udělat... Tady byla, tohle přesně, tak. A vzhledem k tomu, že tady jako úplně nic nepovede, tak to můžeme udělat. Takhle. A tam vznikne takový parčík. Když nevím, proč bych chtěl jít. Takhle, ale budíš, to je jedno. Neptejme se proč, ale buďme rádi, že to tak je. Jo, jenže ono mi to zrušilo. Tak nic, dobrý. Dobrý. To by teda šlo. Tak, a tady postavíme nějaký ty... tyhle z té zóny. Tohle ne. Obchodní zóny. Hm.
Mám já tady všude vodu? No, všude nemám vodu. Tady nám někdo umřel, já tady nemám asi... Nemám, protože ještě nemůžu, sakra. Aha, potřebujeme hřbitov. Aha, a my nemáme ale. Aha, to je blbé. Ha. Hups. Máme hřbitov tady, ale já tady... už tady začínají umírat hodně. Kam bychom tak dali hřbitov? K té základce tady možná, aby věděli, co je čeká. Ne. Sem? Proč ne? Ale budeme muset přestavět tu... Ne, kde to je? Tady to je. On to dřív bývalo normálně v silnicích, že jo, ty cesty. Já si to... A to je strašně dávno už. Ale já si to furt pletu. Tak. Tak. Dobrá. Tak, co tady máme všechno za služby? Nemocnice, tady taká jakáž, nemocnice, klinika, abych to chtěl tu velkou nemocnici, protože tady to by ještě nějak jako prodlužovat, tak možná jako někam jsem se tam nevleze úplně. Sem třeba by to chtělo, takhle tu velkou nemocnici. Hasiči jsou tady dva malí, což jako evidentně nestačí pokrývat všechno. A policajti jsou tady taky malí jenom, ale ty vypadá, že jako stačej. Co tady dole? Tady máme malý, já tady mám malý kliniky vlastně, že jo, jsem nastrkal tyhle ty. Jsou v pohodě, ty stojí kolik? 3000, poberou nějaký pacienty. Vypadá to hezky, není to taky monotónní furt. Jo, tady mám ještě metropolitní a tohle to je univerzitní, jo, to jsem si nastahoval asety. A to není tak velký, je to velký, stejně velký, ale vypadá to jinak, to si tady možná postavíme. Za 65 je drahý teďka, to nechci. Školy, no školy, základku máme. A střední tady máme, a střední je nacpaná. Základka, to je ta větší základka. Ta je skoro nacpaná. Dobrá, teď zase chtějí ofisy, tak dáme ofisy nějaký někde, kam. Nevím vůbec kde a kam, ale... Jo, třeba sem a tam, takže takhle. Dáme 3x3, nebo prostě 3 průměr. Tady jak je to ten svah, ale tady by se ještě dalo něco napojit. Popřemýšlíme. No, stavění a budování na těch plochých mapách, jak já si tak hraju a pro sebe a hrál jsem na streamu i takovou jednu. To je fakt easy jako, stavět na plochých mapách, ale na těch kopcovitých, to už je větší sranda. A hlavně on to vypadá tak nějak jako líp, jo, že to není úplně... Že to není úplně jaký monotónní ta placka a tady ten výhled, tady vyjedete a máte před sebou celé staré město i ten, tu skládku tady. A tady nějaký ještě baráky by to chtělo. Tam můžeme dát. Tak, jak jsme na tom s parkama, hele. Park je dobrý, tady blbý. Takže... No víte to, tady máme takhle jeden park celý a nějaký malý hřišťátko, už je tohle menší hřišťátko. Kam? Jde to dát tady i? Jde? Hele, děláme takhle, nějaký parkovný. A elektřina, jste spojený, nejste, hele, tak to tady ještě vystavíme, ať se to spojí, ať můžeme zbourat to vedení, blbý. Tak hnusný, že se mi to tam fakt nelíbí. Tak, jenže všude breče, že nemají vzdělaný lidi. Třeba highly educated.
Jenže já bych potřeboval, aby oni odsaď jezdili taky sem, ty highly educated. Ale my highly educated moc nemáme, že jo? Nebo kolik máme highly educated lidí? 4% jenom, no, to je, to stačí. Ne, potřebujeme víc. A tak já nevím, proč upgradujou, když nemáme, není prostě, není síla, no. Tady my na téhle řece vybudujeme, ježiš, to je hrozný to znečištění tady, my na téhle řece tady vybudujeme ty mosty, že jo. Tady bude most, tady je takhle dálniční most, který povede dál a tady třeba tunel povede skrz tohle, tady to vyvedeme, to jsou plány jako do budoucna, jo. Vyvedeme to tady, zatočíme se přes tohle a tady povedeme zase skálou a vyvedeme se zde. To bude mega stavba. Tak a tady tohle to nevím, jak povede. Tady to taky jako, moc to tady nepostavíme na těchto z těch skalách. A tohle je místo na přehradu, hele, že jo? Akorát se mi to teda moc nechce dělat, ta přehrada. Protože to bude katastrofa. Zbouráme ty baráky, protože to tam akorát hyzdí. Jo. Hele, uděláme to takhle, prdneme to tam. Ať se to zabydlí. Tady uvidíme, co ještě na plánu s touhle čtvrtí. Ten most tady bude, tady půjdeme dál určitě, to je jasný. Tady je docela hezký plácek. Tady půjdeme dál. My to protáhneme. Se to úplně nechce protahovat asi teďka, protože to nechci tak nějak jako stavět zatím. Protáhneme skrz. Mohli bychom. Tak, a tady si to protáhneme jen tak, abych viděl, jako co do příště nějak. V pořádku. Tady to pak napojíme nějak zase tou cestou. Hezké. Už nám to tady zase hnije. Tady nejsou vzdělaný lidi. To je problém. A já bych potřeboval, dá se nějak zobrazit? To je celý tohle, ne? 68, ne, to je víc? To je nějaký divný ty procenta. 42 je tohle, ale taky úplně. Přemýšlím, že tady jako dělám... Kolik máme lidí jdou na univerzitu? Eligible 700, můžeme postavit univerzitu nějakou, jakože my máme tuhle, to pobere 4500, počkejte, to je tady 4500 lidí, což je absolutní jako nesmysl. Já nemám žádnou jinou univerzitu, si potřebuji stát univerzitu. Na univerzitu kašleme teďka, prdíme na univerzitu. Co průmysl, můžeme zvednout, to ví, že můžeme, tady je místa, tak. Já jsem se snažil to nějak jako napojit, ale tady to úplně nepůjde. Tady jo, tady jo, to radši ne. Tady radši dělat nebudu, protože to jsem se s tím trápil. Tady úplně nevím, jak to uděláme. Hele, mohli bychom, to jsou strašně prasárny tohle, ale víte, co bychom mohli? Boom. Už bych chtěl stejný ty oblouky, ale co se dá dělat, no. Můžeme jít víc dolů. Už si to napojíme tady, že jo? Nejsme žádný... Nenapojíme to tady, to je moc... Slope to... To bude...
To bude most tohle. Bude město šílených konstrukcí. Jo, až na to, že já to dělám úplně z debilní silnice, že jo, doktore, proč ne? To víš, že si to... A proč jsem v podzemí? No, mi to zbouralo ten hezký obloukový most. Ach jo. Jsem to měl nechat. Tady přes celý město to povedeme. Takhle. Ne. Někdo se přihlásil k odběru, děkuji. Vítejte. Ale už tam někdo jede, to je krásný. To je zcela nový typ prasárny, který jsem udělal. Hele, ale tohle by mělo být taky takhle neudělaný. Počkej, pardon, doufám, že máte lítací auto, ale to mě to nedá. No jasný. Počkej, dá se udělat to automaticky, když to jenom takhle jako ují. Neudělá to automaticky. Ne, to musíme udělat už. Jsme moc nízko, hoši. Jdeme nahoru. Boom. Boom. No vidíš, že to jde. No vidíš, že to jde. Tak a máme tady. Máme tady. To auto. Policajti přistáli. Super. No vidíte, že to jde. Takže to jsou prasárny. Brá. Já si myslím, že to bude chtít ještě jednu střední školu asi. Asi jo. Tuhle. Já chci takový mega velký střední školy, protože... protože... to pobírá moc studentů zbytečně. Tak, tady pobereme tuhle střední školu, to zabereme docela dost obyvatelstva s tím. Tak. Tady zabereme další obyvatelstvo s tím. A odemkli jsme další park? OK, my jsme odemkli park, to není milník. Camping site? Lean to shelter. Dobrá, další, tak to si jdeme podívat. Tříhvězdičkový park, dámy a pánové, no to je krásný. Tady totiž je hodně turistů už, koukejte, už tady je spousta lidí v našem krásném... Spousta lidí tady v našem krásném parku. No, tak, co se nám odemklo nového? Tohle, lean to shelter, výborně, kam to dáme? Sem to dáme, co je tohle z toho? Lookout tower, pozorovatelna nějaká. Nejhorší, že to musíte dávat k těm cestám, to je, nevím. Jako jim se to, aha. Tady na ten kopec, úplně největší kopec z kopců, z kopcovitejch, tak. A tohle tady, to je velký, ale. To je hodně velký, to dáme sem třeba, nám to zdeformovalo ten,
Ano, to je hnus, to se mi nelíbí. To se mi nelíbí, jak to zdeformovat někde na rovné ploše. Jo, no dobrá. Jo, to je kemp jako takovej, aha, už kolik to stojí, já přicházím určitě o hodně peněz. 5000, dobrý, 10 000 čoudů. Hele, tady to dáme, tady takový dobrý plácek na to si myslím. Tak, jo, to je v pohodě tady. Dobrý. Kemp, ve kterém bude vražit puberťáky Jason. Ha, jo, to je hezké, to je hezké. Tak, a jo, hlavně proč jsem to tady stavil, protože jsem tady chtěl vystavit silnici. Nám tady hoří, sakra, nám hoří les. Hoří nám les. My tady nemáme žádný požárníky. Tady postavíme požárníky, tak. Jo, a silnice, prosím, pěkně bychom mohli tady jako, že dál takhle sunouti, ano. Horské to cesty, ale už to asi zmenšíme. To bude... Jo. Tak. To je fakt velký převis. To je škoda. Vezmeme to zatím takhle postupně. Hele, tunel. Hele, tunele. Dokonce tady uděláme takhle tunel. Hej, nebude úplně moc místa na stavení těch... To nevadí, to nevadí, ale bude to něco úplně jako... neskutečného. Neskutečný to bude teda. To... Bez... Jo, to se mi líbí tohle. Pojď. Jak to napojíme? Hoho. Velice zajímavé. Tak. Ne. Jsme mohli někam ještě, nemůžeme už? Jo, to je docela, aha, ono to je docela fakt jako... tak to necháme jako slepou uličku, co? Slepá ulička nikdy nikoho nezabila. Tak jo. Tady to vystavíme, ale já to potřebuji ještě asi určitě, to víte, že jo, prodloužit všechno. Co kdybychom tady vystavili normálně jako těžký průmysl? Že by z toho ten smog hezky dopadal na to město. Je, to jsem nechtěl. Takže takhle. Tak, jo, a ještě by to chtěl jako asi vodu nějakou, taky si myslím, že prej, to není špatná záležitost. Tohle propojíme, propojíme, tak pro pořádek a klid v duši, jo. Ha, no, tak tohle bude zajímavé. A každopádně, kdo tady bude pracovat, tak to tady bude, jo, počkat, sice to sem nepatří úplně, já mám potřebu v parku, sakra. Nemůžu to postavit jako aset? Ne, to je jedno, něco tam vymyslíme. Něco tam pak vymyslíme, dobré, dobrý. Nějakou rozhlednu by to chtělo. Nějakou rozhlednu by to, he, oni nemají vodu. Sakra, se mi odstěhujou, hele.
Tak. A dobrý, no, tak jste chvilku zvládli bez vody, ne? Tak se jako... Se nepotentujete, ne? Přece. Jo, a oni potřebují policajty, okej. Okay. Tak to menší tady ta výstavba mě stála asi kolik? 50 tisíc. Ups. A tím pádem nemáme na policajty velký, takže musíme koupit malý. A tady ještě taky není voda, jo? Nebo co kecáš? Ty tady máš vodu, tak nekecej. Kecá. Cs. Jo, nekecá. Pardon. Ale teď tam máš vodu, tak nekecej. Dobrá, dobrá, dobrá. Se stále teda jako lehce divím, že jsme ještě v plusu, že jo? A jo. Určitě. Určitě. A tady takhle krát dva věžáček. Hezkej. A zbouráme. Jo, tady to centrum je hezký. Tady bude jako noblesní bydlení, jo. Tady bude bydlet jenom VIP nějaký. Ještě by to chtělo teda elektřinu asi. Tak. Stavte. Propojí se to s elektřinou? Nepropojí si, myslím, že ne. No, nepropojí. Jo, víte, že se to nepropojí. Tak to propojíme my. Voda je všude teda? Je všude, dobrý. Tak, a ty budou mít nádherný, nejnádhernější výhled na celý tady údolí, na celou tu řeku. A na ty dálnice tady teda, ale na tramvaje. Ale jako jinak super. Super výhled, super duper, to se mi líbí. Tak se mi to líbí. A nebudeme tady stavět žádný velký... Ne, počkat. Uděláme to tady takhle, ať se tady postaví samo, ale jenom 2x2. A tady ale uděláme jenom 1x1 normálně, tam by se moc deformoval ten terén. Tak, požadavky po... Potom už jsou nulový pobydlení, takže... Ne. Ale no tak. Přejdeme semhlec. S bydlením. A sadíme tam zase nějaký kancly. Co vám chybí? Odpadky. No, to není vytížený, tak šup. Dobrá, dobrá, dobrá. Jak jsme na tom se vzděláním? Elektřina. Co? Ajajajajajaj, elektřina. Jaké máme možnosti, co se elektřiny týče? Přehradu, děkuji, nechci. Taky nechci, děkuji pěkně. Tak další tu, no, další... Další koul. Další koul. Koal. Další koalu. No, dobrá. Jajajajajajaj. A dlouho nebyla žádná katastrofa. Skvělý. Fuj, jsem se lekl. Krematorium a máme čističku vody. Tak to je paráda, to chci. To je jediný a nový. A unikátní budovy. Začneme stavit taky nějaký unikátní budovy. Příště. A jo. Hezky si to tady, protože máme teďka tady trošku prostor. Já jsem ho teda už zastavil, takže tady nebude moc místo na ty unikátní budovy. To je škoda, ale snad tam něco najdeme. No, každopádně dneska bych to asi zakončil. Já mám za sebou už jedno video předtím a... Jsem navíc po práci, takže nejsem úplně nejvíc fresh. Tak. Vidíte, jak využívají ty cestičky. No, je prostě boží. Se mi líbí, jako když tohle takhle funguje. Oni fakt chodí a
Ještě aby nechodili, když tady nejezdí autobus. No nic. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry City Skylines a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.